Deniso, máte za sebou vstup do olympijské kvalifikace, výhru 5-0 nad Norskem. Jak jste spokojený s především s výkonem? Tak s výkonem jsme celkově spokojení, začali jsme trošku pomalu, byly tam nějaké chyby, byla vidět i trošku nervozita, ale po prvním po dvou gólech jsme se začali hrát tu svoji hru a pak už to šlo. Myslíš si, že jste dokázali do hry přenést to, co jste tady trénovali vlastně od soboty v tom kompletním složení? Jo, určitě si myslím, že tam byly ty naše taktiky, co jsme chtěli hrát a vycházelo nám to. Myslíš si, že tam byly velké chyby, nebo z mého pohledu ve druhé třetině Norky měly několik šancí, kdy vás třeba musela podřet golmanka. Říkali jste si k tomu něco? Tak určitě byly tam chyby, měli se tam asi 5 minut výpadek, kdy nás vyloženě Norky nepustili z pásma a to by se nám nemělo stávat s takovým soupeřem a určitě jsme si k tomu řekli, že musíme hrát odzadu a hlavně furt tu svoji hru. Jak jste spokojený naopak s tou útočnou fází, protože tam bylo docela dost akcí, které se divákům museli líbit? Tak útočně si myslím, že jsme hráli dobře, měli jsme tam hodně šancí, mohlo to skončit víc jak 5-0, ale i 5-0 je uspokojící. Jakým soupeřem byly Norky? Norky asi lehčím, s porovnáním třeba s těma Švýcarkama, co nás čeká, tak si myslím, že byly o něco slabší. A přidělávali vám něčem konkrétním problémy? Měli jsme párkrát problémy s rozehrávkou si myslím a byly dobrý, že blokovali hodně střel. Zítra vás čeká den volna, můžeš nějak nastínit zhruba třeba čemu se budete věnovat nebo co budete dělat, bude to spíš odpočinek anebo spíš příprava na ty poslední dva zápasy? Tak myslím, že máme jeden trénink a to bude příprava zase na Dánsko a na Švýcarsko, takže jeden trénink a pak nějaký relaxace a wellness a tak. Myslíš si, že prostě tu cestu za olympiádu jste nakročili dobře? Určitě.